Zdravím dámy a pánové a vítám vás u mého v pořadí třetího pozávodního pokecu, který se váže k aktuálnímu ročníku šampionátu Formule 1 a to konkrétně po velké ceně Portugalska. Máme za sebou v pořadí třetí závod, utíká to jako voda, ještě mi to připadá jako včera, co jsem se nemohl dočkat na první závod a už máme za sebou dokonce třetí. Takže teď to sviští velice rychle a bude to svištět velice rychle, protože už za pouhých 7 dnů nás čeká další velká cena, a to Španělsko, ale to je hudba budoucnosti, nyní je na řadě Portugalsko. Molda se hlásí s čerstvými pocity a dojmy, závod před malou chvílí skončil. Co na něj říkám? Nebyla to žádná hit paráda, určitě se to nezařadí mezi nějaké legendární závody, na které člověk bude pamatovat do smrti, to určitě ne, nebylo to nejhorší, ale žádná hit paráda taky ne, určitě to nebylo tak zábavné, napínavé, dramatické jako první dva závody sezóny, ale přesto je spousta věcí, které můžeme probrat, o kterých můžeme povědět a tak dále, takže ještě jednou vás tady všechny vítám, díky předem za pozornost. Pokud se vám video bude líbit, hoďte tam like, budu vám moc a moc vděčný a předem díky moc každému, kdo tak učiní. No a já jsem hlavně zvědav i na vaše názory, co vy říkáte na velkou cenu Portugalska, takže směle pod komenty, teda pod video do komentů, hoďte vaše názory a rád si je všechny přečtu. O čem bychom se dneska hlavně měli zmínit, kromě samotného závodu a toho, co se dělo na trati, tedy během nedělního závodu, tak mohli bychom si povědět, jakže se nám dále vyvíjí ten souboj Red Bull versus Mercedes. Určitě bychom si mohli povědět o tom, jak se vyvíjí i nějaké vnitrotýmové bitvy. Já si myslím, že jedna z těch nejzajímavějších v této sezóně je souboj v rámci Alpinu mezi Alonsem a Oconem. Takže na to můžeme také mrknout. A spousta dalších věcí, je toho určitě hodně, takže ať to zase nemá 100 hodin rovnou, pojďme do akce, nejprve než se vrhneme na to důležité, tak jenom takové nějaké rychlovky, pokud jste ještě neviděli ty záběry, určitě to někde ukážu na obrazovce, ale parádní záležitost, nějaký manželský pár, jestli jsem slyšel správně, si najmul a zaplatil jednoho šikovného člověka, který na nějakém venkovním hřišti travnatém u trati kousek, vytvořil pomocí bílé barvy úplně dechberoucí, nádherný, obrovský obraz, nazveme to obrazem, kde je velká podobizna hlavy Ayrtona Senny a Lewise Hamiltona se sloganem Even Legends Have Heroes, takže i legendy mají své hrdiny. To naráží na fakt, že Hamilton v podstatě už žijící legenda tohoto motorsportu, ale i on má svůj vzor a říkal, že vždycky byl jeho vzorem a velice uznává, uctívá skoro Ayrtona Sennu. A nejenom to, samozřejmě Ayrton Senna v Portugalsku právě vyhrál svůj úplně první závod. Nebylo to sice tady v Portimau, ale bylo to v Estorilu, ale přesto. A samozřejmě také ještě i smutná událost, protože tento závodní víkend, to bylo přesně 27 let od toho tragického závodního víkendu v Imole, kdy přišel o život Roland Ratzenberger a samozřejmě Ayrton Senna. No a navíc Hamilton tady v Portugalsku právě překonal loni Schumiho rekord v počtu výher a dostal se tady na 92 výher v Portugalsku, takže i to hrálo svou roli. Takže spousta okolností, které donutily ten manželský pár něco takového a vypadá to opravdu parádně. Když jsem to viděl poprvé v tom záběru, tak jsem si říkal, sakra, co to je? A až nakonec jsem zjistil, že to je na trávě a nabarveno bílou barvou. No, kdyby mu pršelo, tak to asi by nebyl úplně rád, ten člověk, co to dělal, protože mu to, myslím, zabralo 5 dnů, takže klobouk dolů, vypadá to parádně, co na to říkáte. Dále dost zmiňované slovo během celého závodního víkendu, vítr. Vítr, mimořádně silný vítr, který provázel jezdce v průběhu celého závodního víkendu a místy to byl opravdu docela masakra, dělalo to pořádný chaos a zmatek pro všechny týmy, pro všechny jezdce, museli to být zatraceně těžké a náročné podmínky,
Některé týmy se s tím dokázaly vypořádat lépe, některé trošku hůře. Docela to tady svědčilo Alpinu, který, myslím, měl nejlepší závodní víkend od startu sezóny a ovlivnilo to opravdu jak kvalifikaci, tak závod. Takže zajímavé, navíc to, ten samotný profil té trati a to masivní převýšení, které je, což je mimochodem nádhera, opravdu nádhera, některé ty záběry jsou parádní a už jenom když jsem měl možnost virtuálně se projet v Portimao na téhle trati, tak to je úplně super pocit a super zážitek z některých těch padáků a stoupání, je to úplně paráda a mít možnost tam jet samozřejmě v reálné formuli, to musel být určitě velký požitek pro ty jezdce, i když samozřejmě ty podmínky na trati a ten vítr to trošku zhnusil některým, ale určitě parádní trať a zajímavá situace během tohoto víkendu. Další možná trošku zajímavá věc je, že oproti loňskému roku byly výrazně pomalejší časy, samozřejmě kombinace různých faktorů, nejenom teda ten vítr, který způsoboval problémy, ale taky trošku jiné pneumatiky, a samozřejmě také díky pravidlům trošičku horší přítlak a aerodynamika těch vozů díky všem těm různým úpravám v té zadní části vozu, které měly za cíl právě trošku zpomalit ty mega rychlé vozy, a to všechno zapříčinilo, že byly pomalejší časy tedy letos než v loňsku. Každý se hodně těšil na kvalifikaci, očekávali jsme tuhou bitvu opět mezi Mercedesy a Red Bulli, ačkoliv mírně do pozice favorita se začal drát Mercedes. A podle toho, jak se to vyvíjelo v tréninku, vypadalo to, že Red Bull to tady neúplně svědčí. A víceméně se nám to potvrdilo v kvalifikaci. A v Q1 takové dvě nejvýznamnější události. Asi musíme říct, že Perez a opět trošku chybička, kde mu ustřelil zadek a projel se po štěrku, ale nebyl sám, celkově Red Bull tam měl trošku problémy v téhle sekci, protože i Verstappen ho potom později napodobil, takže Perez další taková drobná chybička. No a určitě musíme opět zmínit i Daniela, který sám by vám řekl, že by nebyl spokojený. Vím, že samozřejmě to není úplně jednoduché po přestupu do nového týmu, ale přece jenom v porovnání s Norrisem 16. místo v kvalifikaci a konec hnedka v Q1 s McLarenem, to je asi hořká pilulka a sám byl velice, velice nespokojený. To takový Russell, ten se dokázal prokousat na velice parádní 11. místo a vypadalo to slibně, vypadalo to s nimi slibně. U nich to bylo tak na úpačce během toho závodního víkendu. Ale Russell parádní kvalifikační výsledek těsně pod postupovou šancí dostat se do Q3, do závěrečné části kvalifikace, takže určitě paráda. Kromě toho v Q2 jsme viděli opět Alonza poraženého svým týmovým kolegou a Ocon ho tentokrát docela vydrtil. Nevím, jestli na něho dolehlo psychicky to, že po dlouhé době v minulém závodě prohrál s týmovým kolegou, což se mu dlouho nestávalo, a teď teda 2-0 v posledních dvou závodech pro Ocona a byla tam dost zajímavá bitva o postup do té závěrečné části kvalifikace, a to především z toho důvodu, že zase se čachrovalo s pneumatikama a někteří na mediumkách, někteří na softech, a tím pádem to takové bylo hodně riskantní. Zase bude stačit ten čas na té tvrdší sadě, nebude stačit, budeme muset nazout softy a zajet rychlejší kolo, takže se to tam dost mísilo, bylo to velice těsné a zajímavé. Russell super 11. místo, jak jsem říkal. Sebastian Vettel dokázal zvládnout tu Q2 a prokousat se po dlouhé době do třetí části kvalifikace. To bylo 2020, co Anglie, Silverstone, kdy se Vettel naposledy podíval do závěrečné části kvalifikace, takže paráda pro něj, že by se svítalo na lepší časy. Aston Martin obecně nevypadá úplně tak skvěle, jak se možná očekávalo, ale určitě pro Vettela a jeho fanoušky dobrá zpráva, že se možná svítá trošičku na lepší časy. No a závěrečná část kvalifikace, stejná zatáčka, kde vyletěl Perez, čtvrtá zatáčka, i Verstappen tam měl pořádný škubanec, ale pro něj to dopadlo lépe, ten to dokázal jakoby ještě skorigovat
a udržet v mezích. Zajímavá situace se odehrála v Q3, jsem zvědav taky na vaše názory. To se nevídá úplně často. Mercedes vyjel nejprve na softech a byli pomalejší na softech než v druhé části kvalifikace na té střední sadě pneumatik. Takže asi to zaskočilo i je, protože potom si říkali OK, tak jdeme zpátky na tvrdé, takže na tu střední. Takže v závěrečné části kvalifikace, kdy v 99% vidíme vždycky všechny jezdit na té nejměkší sadě pneumatik, tak tam Mercedes fouknul tu střední sadu zase, ale zlepšit se jim nakonec nepodařilo. Zase tam přivál trošku silnější vítr, zase se trošku změnily ty podmínky a už se tady nezlepšili. A všichni, ale úplně všichni, kromě Valtteriho Bottase, měli v Q3 horší časy než v Q2. Takže opravdu ten vítr tam nadělal pořádný chaos a bylo to velice zajímavé sledovat. Bottas nakonec pole position, dobrá práce od něj, zvládl solidní kolo, Hamilton ani Verstappen na něj nestačili, takže solidní práce od Bottase. Co vás ještě na kvalifikaci zaujalo? Bylo tam něco, na co jsem zapomněl, něco, co vám utkvělo v paměti? Určitě hoďte do komentů cokoliv, co vás tam zaujalo, potěšilo. Závod, hurá na závod, dámy a pánové, pojďme na to. Velice dobrý start v podání Valtteriho Bottase, dokázal si udržet vedení. Perez na druhou stranu měl docela špatný odpych, úplně mu to nevyšlo, neodlepilo se ze startovního roštu úplně ideálně a tak ztratil pozici vůči Sainzovi, který se tam dostal kolem něj. A Tsunoda a Bottas v prvním kole masivně probrzdili, což určitě mohlo udělat trošku neplechu s jejich pneumatikama, ale Pirelli zvolilo dost jakoby tvrdé sady pro tenhle závod a teda směsi a celkově ty pneumatiky tady byly hodně, ale hodně odolné a vydrželi toho pekelně hodně, a to i ty nejměkčí pneumatiky. Takže asi se zas až tak zásadně nestalo, ale vždycky, když se tam probrzdí nějaká ta ploška, tak to může být průšvih. A právě Bottas a Tsunoda v prvním kole to tam pořádně na brzdách zapíchli a asi trošku ty pneumatiky poškodili. Nicméně nezavodilo se v plném tempu příliš dlouho. Ve druhém kole jsme měli netka safety car, byla to taková bizarní situace celkem. A neviděl jsem milion nějakých záběrů, ale z těch záběrů, co jsem viděl, tak prostě taková až trochu nečekaná chyba Kimiho. Pokud jste měli možnost vidět nějaké detailnější rozbory a nějaké zpomalené záběry a něco, tak možná, že si tam všimneme něčeho jiného, ale takhle bezprostředně po tom závodě z toho, co jsem viděl, tak prostě Kimi na rovince cílové před vjezdem do druhého kola napálil do svého týmového kolegy Giovinaciho a rozsekal si vůz, přišel o křídlo, na trati hromada úlomků, takže co? Takže samozřejmě vyjel na trať safety car a pobyl si tam pěkných pár kol, trvalo dlouho, než to celkem odstranili, i když už bylo vše odstraněno, tak safety car z nějakého důvodu poměrně dlouho kroužil, takže kdo ví, co se tam ještě řešilo a dělo, ale Kimi bohužel předčasný konec a zbytečně přišli o šanci na nějaké bodíky. Myslím, že možná by měl šanci, ale to nikdy nezjistíme. Už bohužel stalo se, co se stalo, a nepříjemná situace, zvlášť když to je v rámci jednoho týmu, taková srážka týmových kolegů. Ale tady v tom byl, myslím, Giovinazzi asi nevinně. Těžko říct, jestli mu tam nějak zatočil. Mně se to zdálo z toho pohledu, co jsem viděl během závodu v přenosu, že prostě nevím, jestli Kimi najednou dostal nějaký brutální slipstream a ještě mu k tomu pomohl nějaký vítr a katapultovalo ho to tak rychle kupředu, že prostě s tím nepočítal a nestačil zareagovat na předním jedoucího Giovinazziho a bylo po srandě, no. V 7. kole jsme měli restart, Verstappen se skvěle dostal před Hamiltona na druhou příčku, Bottas vedení uhájil. Perez také zabojoval a dostal se před Sainze zpátky na 4. místo, jenomže asi úsměv na tváři mu nevydržel dlouho, protože o chvíli později pozici zase ztratil. Norris se před ní krásně ponořil do zatáčky a sebral mu tu 4. příčku. Lando opravdu v této sezóně jezdí
famózně, psali jste i v komentářích, že se vám velice líbí Landovy výkony, paráda, co s tím McLarenem dokáže a super od něj. Pokračovalo se nám dále, vypadalo to po tom restartu, že by to mohla být parádní bitva mezi tou top trojkou, mezi Bottasem, Verstappenem a Hamiltonem, byli těsně za sebou, víceméně kolem sekundy, takže v dosahu DRSka a už jsem si říkal, wow, ať to vydrží celý závod. Spoiler, nevydrželo to celý závod. V 11. kole Hamilton, teda Verstappen, neměl DRSko. Nevím, jestli tam udělal nějakou chybičku, protože ztratil trošku času vůči Bottasovi, když se ho celou dobu držel, a toho samozřejmě Hamilton využil, protože on DRSko měl a dostal se na druhé místo. Velice dobře se Verstappen pokusil mu to ještě vrátit, to byl zajímavý souboj, ale Hamilton vystrčil lokty, nedal mu tam prostor a vyvezlo z té zatáčky, takže po vnějšku to tam Verstappen nedokázal nějak udržet, takže Hamiltonovi to vyšlo, Verstappen dole, Mercedesy tedy vepředu a Mercedesy začaly ujíždět a vypadalo to tak, že ujedou i Verstappenovi velice rychle z dosahu, ale tempo nakonec dokázal nějak srovnat a držel se v závěsu. Sledovali jsme také samozřejmě Russella, já jsem mu držel palce, já jsem doufal, že po té skvělé kvalifikaci, že tam bude nějaká maličkatá šance na body, když většinou to závodní tempo Williamsu a Russella je samozřejmě o poznání horší, než to, co dokáže na jedno kolo ze sebe vymáčknout z té kvalifikaci. To jsme viděli mnohokrát, že Russell perfektně kvalifikaci zvládl, jenomže v závodě s tím šrotíkem, i když je letos mnohem lepší, tak to prostě není ono. A stěžoval si strašně, on se propadal postupně o jednu příčku za druhou dolů. Stěžoval si, že to jeho auto bylo prostě neříditelné v momentě, kdy se dostal aspoň trochu poblíž nějakému jinému jezdci, že se s tím prostě nedalo nic dělat. A propadal se postupně až na 16. místo a postupně ještě hůř. No určitě závod, na který bude chtít zapomenout. Dostal se před něj potom i Latifi v pozdějších fázích, což jako nevidíme úplně obvykle, a ne třeba nějak v boxech, ale vyloženě na trati. Takže zajímavé pro Russella, bohužel trošku smutné. Postupovali jsme dále, Perez to nakonec zvládl, vypadalo to, že bude ztrácet a že nebude moci pomoct Verstappenovi, ale nakonec se tedy přes Norrise dostal na tu čtvrtou příčku a byl víceméně tam, kde by ho asi Red Bull chtěl mít, prostě v té špici, ne nikde v loubi pole. Bohužel, ale ne tak blízko, jak by ho potřebovali úplně, protože samozřejmě ztrácel už nějakých 8-10 sekund tím, že se prostě po startu tam propadl a musel tam bojovat a neměl úplně to ideální tempo, a to samozřejmě strategicky hraje roli pro Red Bull a pro nějaké možnosti pokrytí, takže bylo to dobrý, bylo to super, ale ještě myslím pár závodů, aby se Čeko pořádně chytil, a věřím, že může opravdu se začlenit v té top 4 a bojovat tam s nimi opravdu jakoby nablízko, což nikdy v posledních letech teďka Red Bull neměl u toho druhého jezdce, kromě Verstappena, takže věřím, že v této sezóně se toho Red Bull dočká. Zhruba 18. 19. kolo, trošičku podobná situace jako Russell i Sebastian Vettel, který v kvalifikaci fajn, ale v tom závodě se také začínal trošku propadat, konkrétně Danny Ric se přes něj přehoupil v 18. kole a zajímavé to bylo i co se týče rozestupu jednotlivých jezdců, protože na to, že jsme byli v nějakém 18. kole už, tak mezi řekněme první 15. tam byly strašně malé rozdíly mezi těmi jezdci, rozestupy zhruba vteřina až dvě mezi každým z nich, což je jako docela OK. Neviděli jsme skoro žádné předjíždění, nebo minimum, a pokud ano, tak drtivé většině případů to bylo na konci cílovky, samozřejmě s DRSkem do té první zatáčky, ale byly to pěkné souboje často, nebylo to takové, jakože na některých tratích jezdec cepne DRSko a úplně bez problému toho jezdce předjede. Teď to bylo jako tak, myslím, ideálně nastaveno, že prostě většinou k tomu souboji došlo na konci té rovinky právě vjezdu do té první zatáčky. Dost jezdců se tam snažilo si jakoby hodně defenzivně bránit ten vnitřek, což jako chápu, ale ten vnějšek tam potom tak otevřeli, že tam byl prostě prostor to tam švihnout
a viděli jsme tam spoustu přeretí takhle právě po vnějšku, kdy ten jeden jezdec si bránil tu vnitřní stopu a po vnějšku krásně to tam ten jezdec poslal a dostal se ku předu. No a přesně právě takhle ve 20. kole došlo ke změně ve vedení závodu. Asi se dalo čekat, že to přijde. Typovali jste si, kdy to přijde? Já jsem věděl, že to přijde a přišlo to. Hamilton právě tak, jak jsem zmiňoval, poslal to tam Bottasovi. Bottas hodně zajel do defenzívy, úplně na ten pravý kraj. Otevřel tam Hamiltonovi vnějšek a ten mu to tam pěkně poslal. Vyšvihl se na první příčku. O pár kol později jsme tady měli první pit stopy ve 22. kole. To byl Carlos Sainz a Tsunoda, kteří zajeli poprvé přes zoud. Sainz teda přezouval z těch měkkých, na kterých startoval červených, na střední mediumka a to byla jeho zkáza. To byla jeho zkáza, jak se později ukázalo, protože od toho 22. kola měl teda ty žluté a ačkoliv ty pneumatiky jako vydrží strašně moc v tom Portugalsku, tak jak byly ty sady a ty směsi Pirelli připraveny, tak Sainz měl potom v průběhu závodu v pozdějších fázích úplně extrémní problémy. A nevyšlo. Nevyšlo to Ferrari, ta strategie, alespoň ne se Sainzem. Verstappen se držel Bottase a čekal jsem, že Bottas se propadne více. Jak jsme u něj mnohokrát viděli, tak on jakmile ztratí pozici, jakmile začne být trošku nervózní, začne dělat chyby, začne ztrácet tempo, i když ho třeba doposud měl. A čekal jsem, že po tom, co ho Hamilton předjede, že velice rychle to nezvládne a ztratí pozici vůči Verstappenovi. Nebo kdo ví co horšího, ale jako udržoval si tempo, ten Red Bull prostě nedokázal na té rovince ani s DRSkem vyšvihnout takovou rychlost, aby Verstappen přes Bottase mohl jít dopředu a mnohokrát se o to pokoušel, x kol se o to snažil, ale prostě nic mu nevycházelo, prostě vždycky scházelo, já nevím, 2/3 desetinky, aby byl trošku blíže, aby mu to na konci té rovinky vyšlo, ale nevyšlo. A potom ve 26. kole jsme měli premiéru, protože Charles Leclerc jako úplně první nazul na bílé hardy, takže asi všechny týmy měli oči na šťopkách a sledovali data, jak se Leclercovi na té bílé sadě bude dařit, jestli to je něco, co by mohli taky zvážit pro ty své strategie, takže jako první to tam foukl v 26. kole a nakonec se ukázalo, že to v rámci Ferrari byla pro ně lepší volba než se Sainzem. Čas nám pokračoval, čekalo se, co předvede Red Bull a Mercedes, jak to bude s těma strategiemi, jak to bude s těma pitstopama, jak dlouho vydrží na trati, kdo se pokusí o nějaký undercut a poslat to tam dříve. Většinou jsme tohle v minulosti viděli od Red Bullu, který prostě byl v té pozici prostě týmu, který dotahuje silný Mercedes a kteří musí zkoušet něco odlišného. A často jim to vyšlo, tahle strategie a pokus o nějaký undercut nebo o něco překvapivého. V této sezóně jsme od nich viděli trošku neúplně ideální rozhodnutí zatím v některých fázích závodu. A tady to myslím asi udělali rozumně a šli nakonec pro ten undercut. Mezitím Verstappen hlásil nějaké problémy s trojkou, s převodem, že mu nějak vyskakovala nebo lagovala, měl s tím nějaký problém, ale asi nic extra závažného, asi se jim to podařilo nakonec nějakým způsobem vyřešit. Hamilton si mezi tím vypracoval náskok, ujel na 3 sekundy Bottasovi, no a bylo to kolo 36., kdy teda Red Bull konečně poslal Verstappena do boxu a pokusili se o ten undercut a tam může rozhodovat každá chybička, každá desetinka, musí to být brutální nervy pro ty mechaniky v boxech. To musí být stres jako prasetí, musí mít sevřené půlky, až to bolí asi. Každopádně ten pitstop zvládli pěkný, rychlý, samozřejmě okolo později Bottas do boxu, o sekundu pomalejší pitstop, stihl to sice, ale Verstappen už na trochu zahřatějších pneumatikách se k němu rychle přiblížil a v následující fázi toho prvního sektoru mu to tam pěkně poslal a dostal se tedy před něj. A super práce v tomhle případě. No a pitstop Hamiltona, který následoval, ten asi nemusím ani zmiňovat, ve 38. kole tam to proběhlo bez problému a vrátil se s obrovským náskokem, ještě to navýšil, měl 6 sekund po tom pitstopu, takže několik sekund ještě získal tím pitstopem, takže pro Hamiltona pohodička,
nebyl ale první, protože na trati zůstával Checo Pérez a jak víme všichni, Pérez a jeho práce s pneumatikama je famózní, takže dalo se čekat, že se ho tam pokusí podržet co nejdéle, ať už ze strategického důvodu, tak i z toho důvodu, že byla šance, že ho Hamilton dojede tím, jak bude mít čerstvé pneumatiky a Pérez naopak sešrotované a že by ho tam mohl Checo trošičku zbrzdit, trošičku mu zabrnkat na nervy a umožnit Verstappenovi, aby se docvakl za něj, tak k tomu úplně nedošlo, ale to až později. Pérez teda zůstával na trati, měl už najeto na těch pneumatikách jako dost. Ricardo další drobný problémek v boxech, netrefil ty značky, které mají vyznačené, kde prostě jsou sesvičení, tak všichni ti mechanici a ten pitstop je tak připravený na milimetry, že prostě ideálně ten jezdec musí zastavit fakt na těch značkách. A pokud se stane, že je netrefí a přejede, už jsme v minulosti tohle párkrát viděli, že to způsobilo velké problémy v pitstopech, tak i tady trošku netrefil ty značky, měli tam problém, myslím, s pravou přední pneumatikou a ten pitstop se jim trošku protáhl, nic extra šíleného se nestalo, ale přece jenom zase další problémek a zase něco, co trošku třeba Ricardovi může zahrát na nervičky, které asi nemá teďka úplně v této sezóně zatím v pohodě. Takže situace pro Ricarda v boxech. Pěknou bitvu jsme sledovali ve 42. kole, tam mezi Sainzem a Oconem. Velice pěkný souboj a Ocon to o dva kola později nakonec zvládl, dostal se na 7. příčku. Celkově Alpine se mi líbil tady v Portugalsku, co říkáte, ať už na Ocona nebo Alonza. Oba předvedli dobrý výkon, dobrou práci. Pérez, 49. kolo, stále na trati na prvním místě a stalo se to, co možná Red Bull si asi přál. Hamilton ho začal dotahovat, už byl blízko a pokud by ho Hamilton dojel někde v té technické pasáži, někde uprostřed tratě, tak by mohl tím Verstappen dost získat, protože by ho tam Pérez mohl zdržet, ale vyšlo to tak ideálně Hamiltonovi, že ho dostal v podstatě na té cílové rovince a tam prostě mohl Pérez dělat, co chtěl a neměl šanci to ubránit, takže Hamilton prosvištěl kolem něj a bez šance, 51. kolo, Hamilton tedy zpět na prvním místě, Pérez bohužel. Pěkný útok Alonza na Ricarda, Alonso už se vydrápal na body na 9. místo v 51. kole, také i on si musel ten závod užít, protože především v té pozdější fázi závodu svištěl neuvěřitelným způsobem a získával pozice a sedělo mu to pěkně. Potom v 50. kole tady Pérez zajel konečně přes zout. Ty pneumatiky museli mít toho opravdu dost. Nazuli samozřejmě softy, protože už jsme se blížili pomaličku k závěru závodu a bylo to pochopitelné, protože tím pádem se mohli pokusit i zajet nejrychlejší kolo závodu a mít tak bodík navíc na Mercedes a bojem o nejrychlejší kolo jsme potom měli ještě poměrně peklo, ale tak o tom až za chvíli. Mazepin opět v problémech. Co na něj říkáte? Právě s Pérezem se dostal do menší v uvozovkách potyčky, roztržky. Měl hlášeny modré vlajky, Pérez ho dojížděl okolo a neúplně ideálním manévrem ho v podstatě skoro zavřel Pérezem Mazepin. A Pérez tam ztratil snad, já nevím, 2-3 sekundy, probrzdil tam, musel ten vůz brzdit tak, aby do Mazepina jako nenajel vůbec. A bylo to myslím v prvním sektoru, v těch prvních zatáčkách několika. A problém tady pro Péreze a problém potom i pro Mazepina, protože Mazepin dostal asi po zásluze trest 5 sekund, což v jeho případě asi jako nic neřeší, vzhledem k tomu, kde se většinou pohybuje nebo je většinou nějak nablízko s někým, takže těch 5 vteřin ho asi moc nemrzelo, si myslím. No a přiznejte se, kdo z vás měl v 50. kole nervy na drans, kdo z vás fandí Bottasovi a málem dostal infarkt. V 55. kole začal Bottas ztrácet výkon. Ještě než to vůbec bylo nějak ohlášeno, tak jsem jenom viděl na tom časovém panelu, jak Bottas začíná brutálně ztrácet a když jsem viděl první propad o 2 desetiny, tak OK,
O další 2/10, tak možná někde udělal chybičku, někde probrzdil nebo něco. A ta ztráta se zvětšovala. A další 2/10, za chvilku to bylo snad jenom 4 sekundy, které ztratil v jednom kole. A pořád jsme nevěděli, jako co se děje. A najednou jsme měli hlášeno, že bota ztrácí výkon. A říkal jsem si, no, tak to je velká smůla, protože tohle už zažil v minulosti několikrát, kdy prostě přišel o závod, ať už praskla pneumatika, nebo nějaký problém s vozem, nebo jeho vlastní chyba. Mohlo to zdramatizovat závod, ale nezdramatizovalo. Nakonec to byl jenom drobný problémek, nějaká porucha tepelného senzoru snad, který způsobil, že prostě ten vůz ztratil na chvíli výkon, protože asi v rámci nějakého půdu sebezáchovy nebo prostě šetření toho vozu se prostě trošku jakoby sepl ten výkon níže, aby nedošlo k nějakému problému, ale byl to jenom prostě problém senzoru, takže to nějak dokázali rychle softwarově opravit, přijít na to, vyřešit to, takže Bottas měl zase zpátky plný výkon a mohl pokračovat v jízdě dále. No a pomaličku jsme se blížili k cíli, nic super extra divokého, šíleného, napínavého se nedělo. Co se dělo zajímavého, bylo ve voze Fernanda Alonza, který lítal po té trati úplně neskutečně. To bylo nějak kolem 63. kola, kdy dokonce tam foukl čas, který byl v podstatě na úrovni Mercedesu a Red Bullu a celkově se tam pohyboval na nízkých 21, jako 1.21. Protože sedělo mu to prostě, pneumatiky OK, asi se cítil dobře, protože předjížděl a i ta psychika hraje roli a sekal tam ty časy parádně, dostal se přes Sainze, který, jak jsem zmiňoval dříve, tak tomu už ty pneumatiky úplně odcházely, takže to asi nebyl úplně 100% fair souboj a Alonso si na něm pěkně smlsnul. Pěkná bitva byla i úplně na chvostu pole, a dopadla tak, že jsem z toho měl radost, protože šlo o souboj mladého Schumiho a Latifiho. Pár kol jeli za sebou, Schumi se snažil tlačit kolem něj. Jezdci, kteří byli okolo vepředu, jim tam několikrát způsobili problémy. Tady je vidět, jak je to jakoby oboustranné, kdy prostě často si jezdci stěžují na jezdce okolo, jenomže pro ty jezdce okolo to musí být neskutečný humus. Prostě vy sami jedete svůj závod, vy chcete jet co nejlépe a dokončit závod co nejlépe, bez ohledu na to, jestli to jsou body, nejsou body, na jaké jste pozici, chcete porazit týmového kolegu, chcete porazit kohokoliv, kdo je kolem vás, nechcete udělat ostudu, ale zároveň musíte pořád uhýbat nějakým jezdcům, co jsou okolo před vámi a pouštět je kvůli modrým vlajkám. Do toho se soustředit na váš vlastní souboj, protože třeba před váma, za váma je jezdec, se kterým bojujete už třeba několik kol, jenomže teďka musíte někoho pustit a prásk. A jste třeba v háji, ztratíte 4 vteřiny, ten jezdec před vámi toho jezdce okolo pustí v nějaké lepší pasáži, kde třeba nestratí tolik času a konec. A ztratíte tím v podstatě tu pozici a už to nezvládnete. Ale to samé se sice stalo v případě Schumiho, nicméně Schumi se znovu dokázal dotáhnout za Latifiho. Dokázal mu to tam poslat, předjet ho a získat tak pozici, což vzhledem k tomu, jak tragický je ten Haas, tak sundat aspoň jeden Williams je, myslím, velký úspěch a Schumi může být spokojený. Navíc, jako v podstatě vždy, nadělil Mazepinovi zase pořádnou porci času. Takže až mě trochu překvapuje, jak si Schumi podává Mazepina. Protože ať se o něm říká, co chce, tak Mazepin prostě není tak špatný jezdec, ale prostě Schumi to zvládá lépe, tu situaci v tom Haasu a v kvalifikacích i v závodech mu prominutím natrhává zadek. Když to mám říct slušně, takže uvidíme. Samozřejmě v té sezóně nemůže čekat nic lepšího, než prostě nějaké získávání zkušeností, učení se a doufání v lepší budoucnost, protože v tom Haasu to prostě nic lepšího nebude, než třeba jednou za pět závodů třeba porazit nějaký právě Williams, takže asi tak. No a v závěru jsme měli ještě jedno malé drama, protože se Mercedes rozhodl, že teda ukradne Perezovi to a Red Bullu to nejrychlejší kolo. Bottas tam měl solidní náskok, velkou rezervu, takže mohl v pohodě si zajet do boxu, takže přezul do boxu na čerstvou sadu softů a tím pádem, že jel do boxu,
Tak tím pádem měl najednou i Verstappen o pozici více, zase dostatečný náskok, aby i on mohl zajet do boxu. Takže v předposledním kole i Verstappen zajel do boxu pro čerstvou sadu červených pneumatik, aby on zase ukradl to nejrychlejší kolo. Samozřejmě vždycky to může být trošku risk, když se pohybujete na těch top příčkách, protože v boxech se může stát cokoliv a nějaká chybička při nazouvání pneumatiky, zaseknete se tam na 20 vteřin, na 10 vteřin a máte po srandě, ale obešlo se to bez problému jak u Bottase, tak u Verstappena. Navíc neskutečný pitstop Red Bullu. Verstappenovi to vyměnili za 1,9 sekund. To bylo úplně bleskové, což teďka jako už nemělo vliv v téhle fázi závodu, ale klobouk dolů před mechaniky Red Bull, to byla paráda. No a Bottas tam foukl, nejrychlejší kolo, ukradl ho Perezovi, takže od Red Bullu to přešlo k Mercedesu. A následně Verstappen v posledním kole to tam foukl úplně na maximum a bohužel až přes hranu, přes limit, co to byla 14. zatáčka, nebo ke konci kola tam vyjel bohužel takovým způsobem, že překročil úplně ty limity, což jako kdyby mu nešlo o nejrychlejší kolo, tak se nic nestane, ale to nejrychlejší kolo mu tím pádem nebylo uznáno, takže a dozvěděl se to až při rozhovoru s Polem Direstou po závodě, měl úsměvy, jo a super, posledním kole jsem tam dal nejrychlejší kolo, takže asi spokojenost. A Paul Di Resta mu trošku zmrazil úsměv na tváři a no, bohužel ti ho smazali. Verstappen byl trošku zmatený, říkal, že jako tak to je divné, protože ve 14. zatáčce se neměly limity jako kontrolovat, ale možná úplně původně ne, ale po nějakém jezdeckém briefingu tam potom pár zatáček ještě přibylo do těch ostře sledovaných a byla to právě i ta 14. myslím, takže tam to smazání toho kola bylo jako poprávem. Takže byl to nakonec Valtteri Bottas, který tam píchl nejrychlejší kolo. No a vyhrál tedy Lewis Hamilton. Dobrý výkon od něj, taková jeho klasika, na kterou jsme od něj byli zvyklí. A jak jsem říkal, no závod asi nebyla to žádná hit paráda. Viděli jsme tam pár soubojů, ale především díky DRS prostě na konci té cílovky. Žádné drama nějaké šílené. Jeden safety car hnedka v úvodu, Kimi v pořádku, bez nějakých problémů, zdravý, takže asi naštvaný a neúplně spokojený, ale Kimi to přežije, myslím, a už se bude brzy soustředit na Španělsko. Takže v cíli Lewis Hamilton, první místo, půl minuty za ním Max Verstappen a Valtteri Bottas, ale ti tedy si zajeli o pit stop navíc, takže ta ztráta by byla menší. Přesto ale pohodová pro Hamiltona, i kdyby do boxu nejeli. Čtvrtý tedy Perez, takže na 4, 2 Red Bulli, 2 Mercedesy, to je asi to, co si prostě od Pereze slibují a co od něj chtějí, aby prostě se pohyboval na špici a aby se neopakovalo, co se stalo v prvním nebo v druhém závodě. Prostě musí si zvyknout, víme dobře, jak skvělý je Perez, takže víme, že jakmile si trošku zvykne a získá zpět to možná lehce na pošramocené sebevědomí, takže se máme od něj na co těšit. Pátý potom Norris, opět skvělá práce od Norrise. Šestý Leclerc, tam ta strategie vyšla lépe než se Sainzem. Sedmé, osmé místo, paráda Ocon a Alonso. Daniel Ricciardo nakonec deváté místo, takže může být spokojený, z 16. místa poskočil na 9., takže dobrá práce, pěkné 2 body pro něj. No a top 10 bodovanou uzavřel Pierre Gasly, 1 bodík tedy pro něj. Takže tolik k finiši a výsledku závodu. Co se týče šampionátu jezdeckého, tak tam Hamilton tedy ve vedení, 69 bodů, 8 bodů za ním Max Verstappen, 61 bodíků, no a třetí je stále tedy Lando Norris, takže 37 bodů pro něj a drží za sebou Valtteriho Bottase i Pereze třeba, který je 6. s 22 body, Ricardo potom 7., Sainz 8., Esteban Ocon 8. a Pierre Gasly, tak jako v závodě i v celkovém pořadí, na 10. příčce, 7 bodíků pro něj. No a v poháru konstruktérů Mercedes ve vedení, Mercedes na čele. Doufám, že se během sezóny dočkáme toho, kdy bude vést šampionát Red Bull.
věřím, že se to snad podaří. Já se bojím a obávám se toho, že Mercedes se prostě zase dostane po pár závodech do takové formy, jako byly v minulých letech, a že ten Red Bull zase přestane stíhat a zase se vrátíme do té neúplně dobré situace, kdy Mercedes zase bude výrazně dominovat a Red Bull, když občas Mercedes nějak zaváhá, tak to tam někde foukne, třeba na druhé nebo na první místo, ale snad, ať to nezakřiknu, radši bych to ani neměl říkat, takže snad se nestane a snad uvidíme strhující bitvu až do konce sezony. Třetí tedy McLaren, a tam to bude bitva s Ferrari podle mě až do konce sezóny. Nejsem si jistý, jestli Alpine má šanci do toho boje o třetí místo zasáhnout. Uvidíme. Sezóna bude ještě dlouhá, takže stát se může cokoliv. A potom Alfa Tauri, Aston Martin 5 bodů a bez bodu Alfa Romeo, Williams a Haas. Tak co říkáte na Portugalsko? Co říkáte na Portugalsko, jak se vám líbilo? Myslím si, že bude asi převládat názor, že not great, not terrible. Touhle klasickou větou z jednoho slavného seriálu oblíbeného bychom to asi mohli uzavřít. Nebyla to, kdo ví, jaká super napínavá podívaná, ale špatný závod to také nebyl a je fajn prostě, že to Portugalsko jsme tam měli i letos, i když teda loni to tam bylo zajímavější teda. Ale uvidíme. Čeká nás Španělsko za týden, takže trať, kde tak nějak typu, že to asi nebude o moc lepší podívaná, a já osobně teda jako by Barcelonu moc rád nemám, ale uvidíme, čeho se dočkáme. Co říkáte teda na ten Mercedes versus Red Bull? Jak si myslíte, že se to bude vyvíjet? Myslíte si, že to bude stále vyrovnané? Že teď prostě to jenom v tom Portugalsku Red Bullu neúplně sedělo a že přijdou zase závody, kdy bude mít navrch Red Bull a bude to takhle prostě přetahovaná? A nebo si myslíte spíše, že prostě Mercedes po těch spackaných testech potřeboval trošku času a zase se vrátí tam tou prostě šílenou silou toho jejich týmu a tím jejich know-how a prostě hromadou skvělých zaměstnanců a hromadou peněz a tím, jak prostě fungují jako dobře namazaná mašina, že prostě se zase po chvilce dostanou tam, kde byli, a Red Bull prostě bude zase jenom se snažit jim přiblížit. Jsem zvědav na vaše názory, co si myslíte. Já, realista ve mně a pesimista ve mně říká, že se to asi stane a že Mercedes v průběhu sezóny se začne dostávat do dominantnější pozice. Takový malinkatý optimista skrytý ve mně říká a doufá, že se to nestane a že budeme mít parádní sezonu, a to už jsem říkal 100krát, takže jsem zvědav na vaše názory, můj názor už jste slyšeli. No a chtěl bych znát také vaše názory na Alik versus Ocon. Legenda motorsportu Alonso. Co říkáte na ten jejich vzájemný souboj? Zatím teda vyznívá v prospěch mladšího Estebana Ocona. A někteří očekávali, že Alonso ho vydrtí, někteří očekávali, že Alonso to nebude mít tak snadné po té pauze, a přece jenom už to není úplně kdo ví jaký mladík, i když mu to samozřejmě tím pádem dává hromadu zkušeností, které nazbíral během své dlouhatanské kariéry, a nejenom v F1, ale i mimo formuly. Přesto ale vidíme tam kousky té jeho brilantnosti, občas tu a tam to vysvětne na povrch, ale taky tam vidíme občas, že prostě Ocon mu to jako docela solidně umí dát a poradit si s ním, takže jsem zvědav. Tohle je taky jedna z věcí, kterou se nemůžu dočkat na další závod, a jak se to bude dále vyvíjet mezi nimi a jestli Alonso se zase dostane výše, nebo jestli prostě Ocon ukáže, že prostě na to má a že to by bylo ale pro něj. Pokud by v téhle sezóně Ocon sundal Alonza a bodově ho porazil a porazilo v závodech kvalifikaci, tak to musí být potom mega boost pro jeho psychiku, pro další jeho rozvoj kariéry a pro další jeho sezóny následující, protože jich bude mít přece jenom asi více než Alonso, a i když v F1 je možné cokoliv, tam můžete být sebe lepší jezdec a nemusíte mít sedačku, takže tohle nebudeme věštit, raději z věštecké koule, protože stát se může cokoliv, ale jsem zvědav. Pište do komentu, co říkáte na souboj tedy Alonso versus Ocon.
No a jinak asi jsme si myslím pověděli víceméně ovšem. Nic extra šíleného se neodehrálo. Nemáme žádnou nějakou brutální kontroverzi, která by byla ještě potřeba zmínit. Nějakých kolizí, kromě teda vzájemné kolize dvou Alfa Romeo, jsme také nic šíleného neviděli. Takže asi to ukončíme, dámy a pánové. Já vám děkuji za pozornost. Hoďte like, pokud se vám video líbilo. A uvidíme, co Španělsko. Já se těším, bude to za týden. A bude to tady, co by rub. Tady budou zase páteční tréninky, sobota. No a pomaličku polohočku se nám blíží tedy sprinty. A vlastně ano, úplně bych zapomněl. Přece jenom tady máme něco, co jsem ještě nezmínil. Ale to už asi víte. Kanada tady odpadává z kalendáře, oficiálně bylo potvrzeno, že Kanada tady končí, v této sezóně končí, a bude ale nahrazena Tureckem, což je myslím dobrá volba, protože i když Kanadu máme většinou všichni rádi a bývají tam fajn závody, tak Turecko je myslím dobrá náhrada a uvidíme, jak to dopadne. No a dále jsme měli potvrzeno, že budou tedy skutečně tři sprintové závody během této sezóny, takže ve třech závodních víkendech bude ještě do toho závodního víkendu zakomponován sprintový kvalifikační závod, kdy se pojede zkrácený tedy sprint a budou uděleny body pro prvního, druhého a třetího jezdce, myslím 3-2-1 vyloženě ty body, teď bych kecel, nejsem si úplně jistý, ale myslím, že tak to ano, a na základě výsledku z toho sprintového závodu se potom jezdci se řadí do toho závodu hlavního nedělního, který zůstane, takže jako o nic extra nepřijdeme, takže i na to jsem zvědav, na vaše názory, co na to říkat. Já si myslím, že je dobré to zkusit, tři závody, to prostě není nic šíleného, samozřejmě potom na konci sezóny, když já nevím, tam se bude rozhodovat o dvou bodech v šampionátu nebo něco, tak samozřejmě může nastat nějaká situace, kdy někomu to uškodí a někdo bude říkat, no ale kdyby se nestalo to a kdyby tam nebyl ten sprintový závod, jo, to samozřejmě stát se může cokoliv, ale myslím si, že je fajn to zkusit. Je důležité lpět i na nějakých tradicích a na nějakém odkazu a nevymýšlet nějaké úplné super nesmyslné kraviny a nějak z toho úplně udělat nějakou šílenost, ale myslím si, že je dobré čas od času aspoň vyzkoušet nějaký nový nápad, něco, co by mohlo zpestřit tu F1, a když se to prostě neosvědčí, tak se to prostě zruší a nebude se to dále používat, ale neskusit to vůbec by myslím byla velká škoda, takže já jsem rád, že se to zkusí. Uvidíme, jestli to přinese něco dobrého nebo nepřinese něco dobrého. Já si myslím, že to asi spíše nepřinese nic moc extra dobrého, tím, že většinou, když bývají nějaké sprintové závody k hlavnímu, tak většinou v různých sériích se to pojí s otočeným roštem, což potom způsobí, že ty závody jsou hodně, hodně zajímavé a napínavé, a v F2 to tak funguje velice dobře, už dlouho, a není to nějaké neférové nebo prostě stejně vždycky v průběhu té sezóny se vyprofilují ti top jezdci na těchto příčkách i bez ohledu na to, že prostě třeba do sprintu startují v otočeném pořadí a tak dále, takže myslím si, že když už chtěli otestovat ty sprinty, tak to měli otestovat i s otočeným pořadím, třeba já nevím, top 10 by se otáčela nebo top 15 nebo něco takového, protože takhle ten samotný sprint sám o sobě uvidíme, co to přinese, dámy a pánové, ale teď už opravdu mlčím. Předem díky za každý názor, za každý komentář, samozřejmě také za lajky, díky moc novým odběratelům a samozřejmě obrovské poděkování všem členům kanálu. Moc si vážím vaší podpory. Mějte se krásně, loučím se s vámi, mrkněte i na má další videa a naviděnou, naslyšenou.